Takže prvotní co je, vy zjistíte, že mu svítí světlo, to světlo vypnete. Protože pro vás je důležité mít světlo a stačí to světlo, které máte vy na sobě, protože to, co děláte, tím si svítíte, není žádný velký problém. Takže šetřit energii, to je základ. Vypnete jeho světlo a pak budete zjišťovat rozsah poranění a prvotní, co bude, tak budete zjišťovat krvácení jako takové. Na tomto munduru to je velice špatně vidět. Proto je dobré sundat si ruce, rukavice, tady ty klasický, kde to budete odbahnout, ruce máte čistý zatím v té chvíli. Jestliže máte chirurgické rukavice, tak si je můžete dát na sebe. A doporučoval bych v této chvíli to ještě nedělat. Předpokládám, že všichni jste očkování jsme proti té žlotence, takže klidně to člověka můžete projet, protože by někdo trpěl něčím, co by tady tajil, v této chvíli je bezpředmětný, jo? To zkrátka se nedá nic dělat. Kdo by si chtěl ty rukavice vzít na ruku, protože jich má více párů, není problém. Projedete si toho člověka, začínáte hlavou, to znamená, že on takhle sáhnete a budete se na ty svoje ruce dívat. Takhle co ho projedete, protože pak si nedá se svědčit, jo? Tak to zkrátka je. Jakmile zaznamenáte na dlaní, že tam je krev, tak to je to nejdůležitější, co prvně musíte provést, zastavit to krvácení. Protože jestliže krev máte čerstvou krev na dlaní, znamená to, že to krvácení stále teče. A krvácení, které člověka ohrožuje na životě, je přímo, je prakticky proud krve, který stále strání vytéká. A ten overall je nepropustný, když mám to zřezlo, mě to bude vytíkat nohavicí akorát. Přesně tak, ano. Pokud ona bude mít poškození, to oblečení takové, že vyloženě uvidíte, kde to poškození došlo, je tam ta krev jako taková, tak je jasné, že jste na tom místě. Pokud to poteče někde jinde, tak musíte jít, kam dosáhnete pod té nohavici, jestli jsem to nenašel, prostě to musím říznout. Když jste zavali záchranáře, tak my to fungujeme takovým způsobem, že to nůžky a rozstříneme to odsucem. Normálně to stříneme nůžkama a odhalíme si to člověka, aby jsme viděli, co a jak. No, takže to krvácení prvořadé, protože ohrožují si na životě, když to z něho vyteče vlastně to, že ztratil tu krev a nikdo už ji do něho nedostane. Ani záchranka, kdybyste ji zavolali, tak vlastně ta záchranka u toho člověka tu krev napumpuje, zvláště tehdy, pokud ztratil více té krve, než je té hranice pro ten život. Ještě když což, no? Můžu jenom mít dotaz, když teda má nějaký to velký krvácení, není lepším nechat ten overall přitáhnout za tlakový oblast i s tím overallem? Ano. Vlastně na to, jako nerozřezávat a... Však k tomu právě dojde, jo? Teď se jedná o to, že vlastně jste k tomu člověku přišli, něco se stalo a vy vůbec musíte zjistit, jestli má nějaké krvácení. A teď se bavíme o tom, jak to zjistíte. Jo, samozřejmě, jestliže já jsem schopný lokalizovat přímo to místo, tak je zbytečné to trhat, rozřezávat něco takového. A jestliže to je takové, jak říkáte, teče to nohavicí, a nebo dokonce zjistím, že už je plná gumáka, a potřebuji to zjistit, tak se dá nic dělat, prostě to takhle říznu. Jo, ten už máte absolutně pomůcka, takže něco byste sebou měli mít na to, abyste byli schopni tohle zvládnout. Tady bychom to rozřízli, prostě bychom to prohlídli. Takhle to znamená, že z té rány teče krev, tak okamžitě to krvácení musím zastavit. Zastavovat to budete vlastníma prstama, které budete vkládat do té rány. Takže když ona, když tak smíte se mnou vidíte taky, že jo? Jo. Jestliže tady uvidíte, že tam je to poranění, které krvácí, tak plošně těma to prstama vnitřníma, nebo můžete i celou dlaní, zatlačíte na to krvácející místo a budete to tlačit oproti něčemu pevnému, což je ta stehní kost, v případě spodní končetiny, a další pevný bod je ta podlaha, na které on leží. Takže to takto zmačknete. A v té chvíli buď si vytahujete svoje vybavení, které si ho máte, anebo případně, že tam máte dalšího partnera, tak požádáte o to, aby vám nachystal ten hotový obvaz a uděláte to tlakový obvaz. To, že tu lékárničku máte u sebe každý, tak vlastně to vám prakticky dá dostatečné množství materiálu, abyste to zvládli. K lékárně jako takové budete mít každý. Takže to vyházíte na to bahna, prostě to vyházíte, to už se vůbec nebál. Sterilita v této chvíli je druhořadá, ale nebudu se zase snažit vyloženě ty obaly z toho vybalovat. Jo, budu to mít takto hozený a co budu potřebovat, tak jenom to, co potřebuji, rozbalit. Rozbalíte si, do té doby vlastně to držíte, druhé vám to rozbalí, nebo to můžete rozbalit takto zubama. Vytáhnete si ten obvaz. Obvaz hotový, to znamená, že když začnete odvíjet, tak narazíte na sterilní krytí. V té chvíli, i když je tenhle ta špína jako taková, tak to sterilní krytí neřešte a rozbalte to jenom, abyste měli nějakou plochu, která prvotně půjde na tu ránu. Když to narvete jenom tenhle tu ruličku jako takovou, tak se vám může stát, že budete zatlačovat do té rány, protože to svalstvo se bude roztahovat. A je to o ničem. Takže prvně tam dejte nějakou takovou plochu, uděláte jeden závit a teprve potom natrčíte tady tu ruli. A přes ní zatlačíte. Buď se nebo žijete další u vás, to už jakýkoliv, jestli elastický nebo hotový. Je dobré, než tam na takovouto ledvinu mít nebo něco takového, to mít po kapsách. Požádám, vytáhněme ho v tom hlasu.
Protože jestliže vím, že tento karsen má dva hotový úbazy, tady má prostě šátek, tady má chirurgické rukavice, tak jdu na jistotu. A nemusím to hledat takhle v tom bordelu, jak to mám teďka já. No, protože já ty žádný karsen na sobě nemám. A nebo nevím, jak právě o to je obaz, takže někdo z naší jednotky tady na to je obaz. To je můj senátor, když jste nevěděli, on je to. Skvělý. Rozbalíte ho. A když začnete odvíjet, tak zase narazíte na nějaký strnní krytí. V té chvíli opět je předmětný, ale vy ho dáte takhle přes truličku, která tam je. A teďka jedete. Uděláte závit. Dobrý je, si ho potom, když se vám to odvíjí touto stranou, tak se to otočit. Aby se vám to odvíjel do dlaně, o to se vám to lépe dělá. A protože teďka tady valí krev, tak uděláte takzvané křížení. Prostě ho přetočíte truličku, tady jde kříže, a ten křížek jde na to místo, kde máte tu tlakovou vrstvu. Opět provedu křížení a to jde na jeden křížek druhý, takže jeden dolů, jeden nahoru. Začíná se vždycky tím křížkem tam, odkud ta krev teče. Zemská fita, že ho způsobí, takže nejvíc by to teklo sem. No, takže začnete vlastně tím křížením dole, pak další křížek jde nahoru. Teď se ta krev hromadí v tomto místě. Děláte další závit. Opět křížení. Tady jsou tam ty křížky. A teďka si bytkem obazu provedete tzv. Uzavření. Uzavření znamená, že jdete tady dolů přes truličku přibližně 2 cm pod ní a potom nahoru 2 cm nad ní. A rozavřete to. Když jsem tady sám, tak co se týká stavu vědomí jako takového, tak ho zjišťujete už vlastně při tom, jak ošetřujete to krvácení. Protože ten stav vědomí, jestli je ten člověk při vědomí nebo bez vědomí, zjišťujete za prvé oslovení tohoto člověka a za druhé bolestním podmětem, pokud vám oslovení nereaguje. Ten bolestní podmět pro něho bude tady tohle. Když se mu tam reku v té ráně, kdyby byl při vědomí, bude řvat bolestí. To znamená, že pokud je bolestí, tak máte jistotu, že dýchá a funguje mu srdíčko. Jestliže by ovšem už bolestí neřval, tak je takzvaný bezvědomí. A pokud je člověk bezvědomí, tak jeho mozek může fungovat pouze částečně, ale každopádně mozek se podílí na stimulování svalstva jako takového. A jazyk, ústek je také sval, a jestliže ten mozek v té chvíli je nefunkční, z důvodu třeba toho velkého krvácení nebo z důvodu jakéhokoliv jiného poranění, tak ten jazyk je padlý do cest dýchací. A to zvláště tehdy, jestliže ten člověk leží na zádech. To je zajímavá otázka, že ho způsobí jako zatačil těch cest dýchací a ten dotyčný se dusí. Uvádí se, že prakticky i kdyby se chtěl nareknout, tak se nareknout nemůže, protože mu tam ten jazyk zavazuje. V tom mozku to funguje na takovém principu, že prakticky ten mozek, jestliže mu dochází kyslík, tak vypne veškeré svalstvo, uvede to člověka na zem, když bude na těch zádech, tak mu ten jazyk padne do cest dýchací, ale tu poslední energii, kterou má, tak si ponechá na stimulování plic jako takový, roztahování plic a tlukotu srdce. Jenomže co je to platný, když ten jazyk je v těch cestách dýchací. Takže jestliže já zjistím, že ten člověk už mi při tom obvazování přestal křičet, nebo už vůbec nekřičel, tak zavazují, ale ještě při tom úkonu to zavazování, nebo respektive když tam máte tu ruku, tak použiju jakýkoliv nebo cokoliv, třeba i boty, jeho svoje, které mu vložím tady za zátylek, abych zabezpečil záklon hlavy. Protože k tomu, abych průchodnil cesty dýchací, neboli respektive odstranil ten jazyk z cest dýchací, tak je postačující záklon hlavy. Nemusíte spát žádný prsty do pusy a za ten jazyk jako směrem ven, jak to bývá v televizi, když se podíváte na zprávy. To je hloupost. Jo, díky tomu, že ten jazyk je upevněn na spodní čelisti a vy vlastně, když děláte záklon hlavy, zvedáte tu spodní čelist, tak jde to zároveň s tím jazykem. Proto je dobré tu přilbu podložit. I přilbu můžete podložit, ale zase podložit tak, abyste náhodou neudělali předklon. Jo, to je důležitý. Prostě tam musí být záklon. V civilu se výborně používá. Můžeme to zkusit? Musíš teda dát šloběž pod záda trochu asi. Šloběž pod záda, ale zase v případě, že by musel oživovat tu dívčinu, tak by to zavazilo, jo? Ideální fakticky ty boty, a i ty gumáky, cokoliv, to se tam dá narvat a dá se to použít. V případě, že nějaké své vyslíš, když tam budou více lidí, tak požádat ty lidi. Já bych možná i řekl, když bude nějaký ten kámen, tak bych dal ten kámen, samozřejmě s tím, že nezám žádnou ostrou hranou, ale zabezpečit ten záchod na mě jako takové. Protože ono potom je krásný, že jste dostali krvácení, ale ten člověk díky tomu, že nemohl se nadechnout, tak mu podumřel mozek. Mozek bez kyslíku, respektive když vám přestane tu srdíčko, nebo ten člověk přestane dýchat, tak vám začíná potom umírat 3. minuty.
No a potom je krásný, jak tady vaši kolegové říkali, že oni záchranáři dojedou, oni jsou tu vyškolení, ale co to platí, když dojedou k někomu, kdo už je studený, protože ten, kdo byl s ním, tak mu tu hlavu zkrátka nezachonili. To nejčastější smrt a nejčastější chyba v lifeu, takže vezmu ten telefon, telefonují, stojí on nad tím člověkem, tu hlavu nezachoní a on vlastně v průběhu toho nahlašování té události umře. To fakt stačí ten zákon hlavy, takže pamatovat si, jestliže se cokoliv stane, tak prvně zjišťuju to. Krvácení, to vnější krvácení, jestliže takové, že ohrožuje na životě a krvácení, které člověka ohrožuje na životě, je souvisle tekoucí proud krve z rány. Tak ho zastavím, prvně těma prstama, potom v případě, když je nás více, tak jedno to těma prstama drží, druhé se věnuje tomu stavu vědomí. Pokud samozřejmě jsem sám, tak to zastavím prvně prstama a pak budu improvizovaně ty prsty nahrazovat, buď teda tím obvazem nebo jakoukoliv jinou textilií. Až to mám takto zastavit nahrazený, pak se budu věnovat stavu vědomí. Ale v případě, že mi nereaguje na bolest, kterou mu tady způsobují, tak pro mě je bezvědomí a tím pádem musím ten záklon zabezpečit už při tom. Jinak je to všechno o ničem. Takže ona má záklon, máme to pěkně zastavený a teďka budu zjišťovat, jestli dýchá nebo nedýchá. Nevím, jestli něco pod hlavu nebo tak. Aspoň ty rukavice se tam dostaneš. Takže toto máme. Roztržený, zavázaný, po případě zavázaný. Co se týká síly, tak tady v těchto podmínkách, kdy pod tím máte oděv, tak to dávejte, utahujte to tak, aby to neteklo. To jestli ta končetina tady modrá nebo nezmodrá, v té chvíli ani při tom světle neuvidíte, ale kdyby se to dělali někde na světle a mohli jste si s tím takzvaně vyhrát, tak ten obvaz má určitou elastickou možnost. Tak by se to mělo dělat pouze do té doby, co vám, neboli do takové síly, co vám ta elastičnost to obvazu dovolí. Neměli byste to přetahovat víc. Ty křížky, které tam provádíte, tak vlastně to jsou místa, které působí nejvíce tlakem na to poranění. Ty vám zastavují to krvácení. Jo, takže když tam není problém, ty křížku tam více přidat, jestliže mi teďka došel tento obvaz a stále to teče, tak požádám někoho, kdo má dalšího lékárnu nebo kus jakéhokoliv materiálu samého, udělám z toho váleček, stečím to přesně tam, kde to teče a celé to znovu zopakuju. Ty vrstvy jako takové tam mohou být maximálně tři. Pokud tam dáte tři a vám to poteče, tak to znamená, že ta první vrstva už udělá špatně. A je zbytečně tam spad další a další, protože to se akorát nasákne a teče to furt dál, takže už se s tím nebudete zdržovat, pouze vezmete svoji dlaň a zmačnete to přes ty obvazy, které už jste tam dali, jo, silou oproti té kosti a tak to budete držet do příchodu teda nějakého toho zachránce anebo v případě do dalšího vybavení, které vám někdo dával, pokud byste tam někoho měli. Nebudete to už sundávat. Takže to krvácení zatím dobrý? Je nám jasný, výborný. Ještě k tomu krvácení jako takovému je výhodou, když uvedete krvácející část směrem na srdíčko. Jo, ale zase s pohledem na to, jestli náhodou není poškozená motorika té končetiny. Tady při nějakých pádech nebo při zesuvech bych to nedělal, protože té končetiny nevidíte a jakákoliv manipulace nahoru dolů by mohla způsobit nižší krvácení díky tomu, že se o tu rozdrcenou kost poraní další céva. Takže doporučuji tady těchto podmínkách to dělat v té poloze, které se ten člověk nachází a tímto způsobem, jak jsme si ukázali. Tady jsme to teďka zastavili, dívenka mi přestala křičet, měla zákon hlavy, nebo v případě, že křičela a zákon se nemusel dělat, tak teďka ho budu muset provést a ten zákon budu provádět z toho důvodu, abych zjistil za prvé, jestli dýchá. A v případě, že dýchá, tak musím zjistit kvalitu toho dýchání. Kvalitní dýchání je takové dýchání, jak dýcháte vy sami, když jste v klidu. Takže vezmu, rukami nezápile, na čelo a taky zakloním hlavu. Poslechnu si uchem u jejich úst, jestli dýchá. Po případě můžete i pohledem na ten hrudník, ale on to málo je vidět, takže prakticky se soustředíte pouze na ten poslech, na tom uchu. Jestli jsem zaznamenal, že dýchá kvalitně, to znamená, že dýcháte jako by normálně, tak ten zákon hlavní tímto způsobem povolil. Takhle držím. Do příchodu někoho do místní pomůže. Nebudete v žádném případě tu hlavu pouštět a stále kontrolujete kvalitu toho dýchání. Kdyby se změnila, tak ji začnete oživovat. V současné době jsou nové pravidla, co se týká oživování, že již se do člověka, kterého neznáme, nedýchá. Ve vašem případě, kdyby se jednalo nějaký ten zával nebo cokoliv takového, kdyby se jednalo o nějakou takovýto problém, tak spíše tam bude problém na srdíčku, nikoli, kdyby se ten člověk dusil. Takže absolutně dostačující, to je na základě výzkumu, které provedli tyto Američani a co vlastně se doporučuje i lajkům, aby provádět to oživování, tak je dostačující masírovat pouze srdíčko. To plyne, že nemusíte se zabývat dýcháním úst do úst, ani tím, jestli máte nějakou ochranu nebo nemáte. Ale důležitý je tak ten zákon hlavy. Protože vy, když provedete zákon hlavy u toho člověka, tak máte průchodnění cesty dýchací a když ho budete skákat po tím hrudníku, tak tam vlastně děláte kompresi a dekompresi a tím pádem si tam přes průdušnici přisávají ty plíce.
Lokální zmačnutí vlastně vytlačíte ten vzduch z těch plicí, zase když to pustíte, ty plice se natáhnou a zase si ten vzduch natáhnou. Takže to je absolutně dostačující. Nemluvě o tom, že v tom krajním řečišti určitý kyslík zůstal a vy vlastně použijete i ten, který tam zůstal, díky tomu, že tu pumpu, což je v našem případě srdíčko, znovu obnovíte. Jak to budete provádět? Základ je, aby byl na tvrdé podložce. To je ten člověk, nesmí někde vyset ze vzduchu, nesmí být pod ním nějaký propad, nějaký dolík nebo něco takového. To místo, kde masíruju, to znamená, že to je tady tohle místo mezi prsama, musí ležet na tvrdé podložce. To je základ, to bylo účelný. Je to takzvaná nepřímá srdeční masáž, provádí se touto stranou dlaně, buď levou nebo pravou. V případě, že můžete vyslet si, co jde vyslít, vyslíkáte. Znamená to, že pouze rozepnete to, co jde rozepnout, nebudete nic vyhrnovat. A jestli jste se dostali do fáze, že nejste na holém těle, tak si tahle dlaní pouze zkontrolujte, jestli na kosti hrudní, respektive na středu kosti hrudní, tak kost hrudní vám začíná tady v tom dělíku, jak máte všichni ten dílek, a končí vám, jak máte takto žebra. Jo, takže byste se měli pohybovat na středu kosti hrudní, je to přibližně spojnice prsních bradavek, pokud jsou ty bradavky pevná. Jo, u ženských by to, než bude někdo skákat na břiše, to si představit, že tady se dávní vím, že budu skákat tady. Jo, takže, přesně to místě, kde budu skákat, tak se si všechno rozepl, co šlo rozepnout, a pak si tam takto dám dlaň, aby si ověřil, že tam nic nezavazí. Nějaké šper, teďka v našem případě kábel z baterky nebo cokoliv jiného, protože byste to všechno zatlačili do hrudníku. Takže až zjistím, že tam nic není, tak můžu začít ji oživovat. A také pokud zjistím, tam něco je, tak to musím odstranit. Musím tam rámu tabletním vystřížem a všechno, co jde, dám pryč. Hlavně pozor na podprsenky, když jsou tam nějaké ty plastové kroužky, které držely ty košíky, tak aby se pak nestalo, že ten kroužek nacpete až do té kosti hrudní a začne tam krvácet. Prostě to musí být čistý. Jestliže teďka jsme tohle si vyřešili, tak tady to je končetina, aby asi nebyla ta květina hoře, ona to má proto, protože má studenou, aby nebyla nemocná, je to v pohodě, tam vás nezavazí, kolenama jdete co nejblíže k tomu člověku, ruce si takto uzamknete, ne úplně takhle, a detní si jenom takto. Jo, zvlášť, když se jedná o ženskou, protože když bude mít prsa a vy si takto uzamknete ruce a začnete po ní skákat, tak za chvilku na tom prsu bude mít přesně otištěný členy vaše klouby. Jo, a nemluvě o tom, že kdyby náhodou měla silikony, tak je vytlačíte až do podpaží. Další věc je, že vy musíte působit největším tlakem na to srdíčko a vlastně to srdíčko je uprostřed hrudníku. To znamená, že se nachází přesně mezi prsama. Není vlevo, jak se domníváte z pohádek. Jo, je prostě uprostřed. Proto se také masíruje uprostřed hrudníku. Takže takhle si ty prsty uzamknu. Uzamknutý je máte z toho důvodu, že když se vám opotilo, ať vám jezdili ty ruce takhle, proto si to takto dáte. Jdete přímo na to místo masáže, kolena co nejblíže k místu, teda co nejblíže k tému tělu. Ramena natáhnete přímo na místo masáže a jdete směrem dolů nahoru. Hloubka nejméně 6 cm podle nového. Jo, takže nejméně 6 cm je to přibližně 1/3 hloubky od podlahy vrcholu toho hrudníku. A pojedete ve frekvenci 100 za minutu. To znamená, že nemusíte si počítat tu stovku. A jenom si vyzkoušet někdy prostě při těch hodinkách, je to docela rychle, já nebudu vás skákat na znakově, jo, je to přibližně takhle. Abyste udělali tu stovku. Takhle budete provádět to oživování s tou zakloněnou hlavou, a to do doby, než buď přijde záchranka, to znamená, než někdo se vám připlazí a je schopný vzít nějakou výbavu, ambuvák a po případě další věci, nebo do doby, než ten člověk ožije. To, že ožívá, poznáte podle zvuku nějakého chraptění, po případě už projevy slovní, anebo pohyby končetin horních prstů, anebo že jste vyčerpali veškeré své síly a už nejste schopni pokračovat a nemáte nikoho na vystřídání. Pravda, praxi vám mohu říci, že jestliže jste přímo svědkem té události, nejedná se o nějaké devastující poranění, kdy ten člověk je mrtvý jenom díky tomu poranění, tak mu opravdu stačí provést jenom ten záklon hlavy a on se rozdýchá. Nejčastější smrt 90% je smrt tím, že tam je ten jazyk a že ten člověk umře tím udušením a lidi pouze telefonují a nic. Takže poslední, co slyší, tak ten člověk asi umře, když říkám do toho telefonu. To je poslední asi, co ten člověk slyší. Ano, ten váš hovor v tom telefonu pravděpodobně je poslední věc, kterou on slyší. Jo, což je pěkný, ale je to vyřešený. Bohužel potom ty operátoři by měli být naučení a tady telefonovat nebudete, že jo? Takže by se dneska měli zeptat, dneska úvodem, jestli ten člověk dýchá, nedýchá. Jo, jestliže řeknete, že nedýchá, tak oni vám hned ty úkony budou radit, ani by zjišťovali tu adresu a další podrobnosti. Oni budou chtít vědět, krvácí, nekrvácí, komunikuje, nekomunikuje, dýchá, nedýchá. Nic víc v první fázi nechtějí. A je to z toho důvodu, protože tyto tři věci jsou důležité pro to, aby ten dotyčný přežil.
A jestliže nevíte, jak si máte poradit s nima, tak vám dobře ten telefon radí. Ale vám tady nikdo neporadí, protože tady signál zapomeňte. Takže proto máte asi takový pěkný školení, jako je tady tohle, abyste to věděli. Takže tím oživováním můžete zachránit toho člověka. Jestliže oživíte, budou tak projevit toho života, tak potom budete sledovat jeho obličej a prakticky to, jestli náhodou dochází k tzv. Návalům. Zase stále bude mít záklon hlavy. Jakmile zaznamenáte, že dochází k návalům, tak to jeho tělo půjde na bok. Nemusí do stabilky, důležitý je, aby šlo aspoň na bok, a to jenom z toho důvodu, aby případné zvratky se nedostaly do plic. Pochopili jsme? Výborně, k tomu nějaký dotaz. Ještě si že to silný krvácení má vždycky přednost i před tím dýcháním. Ano, vždycky, a to z toho důvodu, protože jestliže ta krev ztratíte, tak ta záchranka již přijede, kdyby náhodou se stalo, že jsem tam jede čas, jo, tak má pouze fyziologický roztok, který vám tam dají za pomocí infuze, ale on má schopnost zavodňovat to krevní řečiště, ale nemá schopnost přenášet kyslík do mozku. No, takže fakticky, jakmile vidíte krvácení, které ohrožuje člověka na životě, to znamená, co by se ty konci pro krve zrány, na nic nečekejte, nezjišťujte, jestli mluví, nemluví, protože on teď s váma může mluvit, ale za pár sekund už nemusí. No, zastavte to krvácení, ať už třeba těma prstama, a teprve pak zjišťujte, komunikuje, nekomunikuje. Ale to krvácení je základ. Zvláště o takových devastujících poranění, jako jsou ty závaly a tak dále. Ještě co se týká těm závalů, kdybyste chtěli někoho vyprošťovat, tak ze závalu vyprošťujete, respektive ty kameny z něho sundáváte pouze tehdy, jestliže jste byli svědkem té události a neuplynula jedna hodina. Jakmile už je to déle, jednu hodinu po události, už je nesundávejte, protože se může stát, že ten kámen zkrátka zavalil toho člověka v místě, kde má nějakou tu cévu, teďka on mu ji zaškrtil a vlastně tím pádem té končetině, kde ta céva prokysičovala tu tkáň, tak také stojí a začíná vám chladnout, začíná kvasit, začíná houstnout. Jestliže vy ty kamen zvednete, tak dojde k tomu, že se to dostane do srdíčka a do plic a ten člověk umře na tzv. Embolii. Jo, takže pravidlem je, do hodiny vyprošťují od závalu, nad hodinu nevyprošťují. Protože ještě nad hodinu a přijde záchranka a oni zjistili, že je v takovémto stavu, tak mu dají infuzi, do té infuze dají léky, které ředí tu krev, která tam je sražená a zároveň tam dají protilátky, které likvidují bakterie jako takové a teprve potom to pozvolna vlastně mu to sundávají ty kameny, ale i tak předtím je zaškrcovaná. No, takže do hodiny vyprošťováte. Zase, jestliže někomu sundáváte cokoliv z těla, s tím, že byl pod závalem, tak když vezmu ten kámen a zvednu ho, hned musím zkontrolovat krvácení pod tím kamenem. Nemůžete to udělat tak, že budete brát kameny a budete házet stranou. Protože pak je to váhy, protože se může se stát, že opravdu ten kámen zaškrcoval nějakou tu cévu, která v té chvíli nekrvácela díky zátěži toho kamene, a když jste odhodili a ten člověk vám najednou umře, protože uvidíte pěkný tepelný krvácení obloučky a problém má vyřešený. Takže opravdu ty kameny z toho člověka dávat pryč. A když je budete sundávat, začínáte od hlavy. Od hlavy a pak jdete na hrudník. No, takže obličejovou část prvně vyčistit a pak jdete čistit ten hrudník. Ne, že někdo začíná od noh, od noh to je o ničem. Kolikrát je lepší toho člověka pouze ty kameny z něho sundat jakoby po pás, aby si mohl normálně dýchat. A jestliže máte zavalenou pomoc a víte, že se vám dostane do té hodiny ta pomoc sem, tak je lepší ty končetiny mu nechat zavalený, než je oddělávat ty kameny, protože opravdu pak tam dochází k tomu, že tam může být vnitřní poranění, vnitřní zlomeniny a vy každý kámen, který odděláte a který zaškrcoval tu cévu, která by mohla krvácet, tak vlastně jí dáváte šanci na to, že krvácí dovnitř a někdy se to viděli a umře. Nechte to už na to odborník, na těch odborníkích, pokud teda víte, že se semka dostanou a že o vás vědí. Jestliže nikoli, tak samozřejmě z něho všechno pryč, zkontrolovat to krvácení a postupovat tak, jak jsme si teďka ukazovali. A nemůže umřít na podchlazení? Ještě jednou? Nemůže umřít na podchlazení? Samozřejmě může, ale na to krvácení zemře 100%, na to podchlazení nezemře 100%, takže první činnost bude ta, zastavím krvácení, vyřeším tady tu věc, co se týká dýchání, a jestliže to dýchání je v pořádku, tak teprve pak si vezmete tu izofolii, kterou všichni oblíbně nosíte v těch přilbách, a dáte na to člověka. Pamatovat si, že pokud tu izofolii dává, tady je tady mám, tady mám izofolii. Tak barevnost jako taková, jestli je to stříbro nebo zlato, to je vám v té chvíli úplně jedno, jo? To se používá na venkovní prostředí, aby to zahřívalo nebo chladilo, tady v jeskyni je to úplná pumpa, tady jde čistě o to, že to dáváte z toho důvodu, aby ten člověk měl tepelný komfort jako takový a bráníte takzvanému šokovému stavu tady tímto. Když ji budete dávat, tak si ji rozbalíte. Když někdo bude dávat do izofolie, ten člověk musí mít zajištěný životní funkce. To znamená, že vy musíte mít 100% jistotu, že pod tou folií ten člověk nekrvácí.
je hloupost mu narvat folii a pak zjistit následně, až přijde lékař a bude dělat průzkum a sundá tu folii, že tady má krvavý plek a je to z něho teklo a vy jste si toho nevšimli. To zkrátka nesmíte tomu dopustit. Takže měla by být dlouhá 2 metry, pokud máte standardní, získá nějaký 1,30 m. Když ji budete dávat, budete ji dávat tak, jak ji teďka dělám já. To znamená, že si ji vezmete, rozbalíte. Dobrý, když se člověk s váma komunikuje, tak s ním komunikovat, ale zase nejde ho zbytečně moc unavovat. Oprat. Povadí tačky. Paráda. Dáte mu to takhle pod krk. A to znamená, že potom začíná moc těch končetí spodních. Dávajte pozor docela dobře, ta folie klouže, jo? Kdybyste náhodou byli v nějakých těch podmínkách špatný, tak když na ní ustrachle krete a máte to rozblátanou i přeháli. Končetiny můžete dát sobě, jestliže tam není žádné poranění, které by tomu bránilo. Folie vezmete a začnete ji dávat prvotně tady, takto. Nepomáhají mi dobře. Teď usnete takhle a uděláte přesně tady tohle. A jdete nahoru od těch. Normálně jsme mohli jít na uděmoje, že jo, ale není to. Protože důležitý je, aby to teplo nejenom, že půjde z vrchu, ale největší chladno jde ze země. Jo, a vy tu folii musíte dát co nejvíce pod toho člověka. Ty ruce budou na folii nahoře, obě dvě. Tady ta folie vám skončí, tady to s tím má podpaží. Tak, aby srdíčko bylo bráněno proti chladu, jak ze spodu, tak z vrchu. Ty ruky, pokud nedrží u toho člověka, takhle jak teďka jsou a ten dotyčný je přivědomý, tak je můžete lehce převázat trojcípým šátkem, aby vám drželi v této poloze. Ale, aby v případě zástavy jste byli okamžitě schopni to rozvázat a začít znovu oživovat, v případě, že jste předtím oživovali, anebo v případě, že ta zástava tam ještě nebyla a teďka nastala, tak aby se ty ruce mohli dát pryč. Proč mají být nahoře? Koho to napadne? Kvůli chladu. Přesně tak. Největší chladno jde od země. Normálně, kdybyste měli 3 deky, tak byste 2 měli dát pod něho a jeden na něho. Jednu, jo. Takže tady největší chladno jde od země, proto je lepší, když to ty ruce tady nahoře pěkně, aby je měla v teple. Pochopili jsme? K tomu transportu. Transport, když budete provádět, tak ten transport musíte provádět tak, aby za prvé, při každém transportu ten člověk musí být stabilizovaný. Záchranka jich přijde na místo, na tom místě jsou, houkají a nikam nejdou, z toho důvodu ne, že by pili kafe, ale oni se mohou rozjet a transport zahájit, až když mají stabilizovaného člověka. To znamená, že ten člověk musí mít zastavené krvácení a musí mít zajištěné kvalitní dýchání, jinak nejedou. A to samé platí i pro léka, pokud se někoho někam tahat, transportovat, tak musí mít zastavené krvácení a ten člověk musí kvalitně dýchat. Jinak tahá mrtvolu. A je kolikrát lepší věnovat tomu zastavení toho krvácení ten čas na tom místě a čekat nějakou tu pomoc, než opravdu z něho mrtvolu udělat, ani bych ji potřeboval z něho tu mrtvolu udělat, že jo? Takže, transport provádíme, až když teda budu vědět, že je stabilizovaný a měl by být cílený, to znamená, že vím přesně, kam s ním jdu. Nemůžu si dovolit tahat někoho po jeskyni, když neznám cestu zpět. To je hloupost, jo? To za chvilku skončíte oba dva. Dále, musím vědět, že na to fyzicky mám. Jestliže na to fyzicky nemám, protože vím, že mě čeká tady nějaká cesta, kde musím prolízat a jsem rád, že jsem prolezl sám, jako jsme třeba lezli sem, tak já bych si netroufal jí vůbec takto tahat. I kdyby se dalo, jestli ní udělat oblečení šráky a táhli byste jí hlavou dopředu. Ale to pouze tehdy, jestli bych věděl, že nikdo o mě neví, jo, a jestli si nepomůžu sám, tak nepomůže nikdo a umře. A jestliže vím, že o mě někdo ví a že dohodím, co někdo má být, tak radši ho nechte tak, jak je, protože tím ublížíte nejmíň, sledujte životní funkce, jo, a případně ho oživujte, než abyste ho tahali někde do nějakého prostoru, kde pak zjistíte, ejhle, on má strop takhle nad obličejem, přestává mě teďka dýchat a já ho nemůžu oživovat, protože se tady u noh nebo u hlavy a už na něho nemůžu vlíst. To je hloupost. Tak to vyřešte pěkně na místě a ten transport opravdu nezbytně nutný případ. Takže aby byl cílený, abyste věděli, že na něho fyzicky máte a také musí být bezpečný pro tu osobu, kterou transportujete. Ne, abyste ho tím transportem zabili.
Zatím jasné? Pokud ten transport budete provádět, tak je zapotřebí před tím transportem si svázat horní končetiny, končetiny vážete takhle, jak máme tady, a i spodní končetiny. Když budete někoho odtahat při transportu, musí jít vždy hlavou dopředu. Ne, že někdo zaváží za nohy a bude ho tahat za nohy a hlavu bude mít úplně někde jinde. Je to z toho důvodu, protože vy musíte mít stálý kontakt, oční kontakt s obličejem toho člověka a ne s jeho nohama. Ty nohy svázané budou a ty ruce z toho důvodu, aby se vám nestalo, že se vám někde ta končetina zachytí a vy utrhnete nebo poškodíte. Takže přivázat, svázat, nebude potom transportovat. Pokud taháte toho člověka, tak bude mít ten materiál, za který budete tahat, daný pod paží. Tady pěkně pod paží si uděláte prostě mikinu, cokoliv, co sundáte ze sebe, kalhoty ideální. Když vezmete kalhoty, sundáte si je ze sebe, tak vlastně pod ní dáváte ten váš rozprok, tady tuto část, ty nohavice chytnete, protáhnete tady pod paží, tím pádem máte pěkně tady a táhnete ji ven. Tak my dáváme spoustu vlastních hadic, že? Jo. Taky se tak dá, ale ono zase lepší je, když ten zadek máte tady. A ty rukávy jsou protažený v obráceně ze spodu, protože když si potřebujete někde nazvednout, tak aby ty rukávy byly spodem, jo? Že si ho přizvednu, kdyby to bylo obráceně, tak si naopak budete spát směrem dolů. Když to budete tát za ty rukávy, tak tady, když si semka si dáte ten zadní část těch kalhot, protáhnete si ty nohavice a tady pod hlavou i to skřížíte. Uděláte kříž, na tom kříži ona bude mít hlavu, když ji potáhnete. Abyste to hlavou nedělali takhle přes ty kameny, přes který ona váže. Jasné? Výborně, a tahat ji budete tak, že mám tímto způsobem mezi sebou a takhle ji prostě táhnu vždycky o polezu, táhnu. Protože jinak vždycky si myslím, že na to těžko budete mít takovou ženskou vytáhnout. A jak vlastně. Co? A jak po žebříku? Jestliže je po žebříku, tak na tom žebříku, tady vám to mohu ukázat, ale teďka nevím, jestli někdo tak odvážný, tam se to řeší tak, že si ji posadíte si to člověka na hranu, které potřebujete svíst, jdete před něho na ten žebřík, jeho nohy si dáte směrem na svoje, protože mám ty nohy tam pokrčené na tom žebříku, já se natáhnu na sebe, na mých kolenách on má zadek a jeho nohy mi přepadnou tudy. Pochopili jsme zatím? Jeho svázané ruce si přehodím přes hlavu, takže jeho ruce jsou svázané za mým krkem. A jdu už prušla po prušli. Chápem? Co? Takhle se dá jít dolů. Nahoru fyzicky velice náročný. Nahoru bych to řešil tak, že bych utahal. Normálně bych utáhl směrem nahoru klasický, protože s něho nevylezete, anebo si ho přehodit, jako nějak si ho dát na záda, ale zase pozor, jestliže někoho dáte hlavou dolů, to znamená, že si ho přehodím klasicky přes rameno, chytnu za ty nohy a půjdu s ním po tím žebříku nahoru, je nebezpečí, že se mu ten mozek hodně prokrví, nahrne se tam krev a může dojít k otoku mozku, zvláště když tam je nějaké krvácející poranění. Tak si stejně nebo jo, zatím chápeme ten transport? Výborně. Co jsme tam ještě měli dalšího? Protišoková opatření. Ty protišoková opatření jako takové platí nějakých 5T. Ticho, teplo, tišící prostředky, transport. Vy si pamatujte, že šok poznáte podle toho, že ten člověk bude bledý, bude opocený, pravděpodobně u toho bude nějaké devastující poranění, případně i to krvácení. Každopádně ty lidi, pokud s vámi komunikují, tak spíše to je takové, co se stalo. A stále opakují tu otázku, co se stalo, nebo kde to jsem, to jsou absolutní příznaky šoku. Kdybyste vyloženě chtěli být takový, že si vyzkoušet ten puls na tom dotyčným, abyste měli 100% jistotu, ale už jak jsem uvedl, 100% jistota je to, že ten člověk stále opakuje, co se stalo, prostě se ptá, nezávisle na tom, co mu odpovídáte. On není schopný s váma komunikovat. A jinak šokový stav poznáte podle toho, že puls toho dotyčného dospělého bude nad 100. Normálně pokud máte 60-80, jestliže je nad 100, je to vyřešená věc. Jo? Takže to máme zjištěné, že máme šok. U toho šoku teplo znamená, dáte izofolii a pamatovat si musím dávat i pod něho. Ticho, zabezpečím ticho. Takže vyloučím všechny zvukové aspekty, které by nás tady rušily. Tišící léky nepodáváte, pokud to nejsou léky, které on má u sebe a jsou přímo předepsány na ten problém, který on má. Pití nedáváte. Maximálně namáčíte ty rty, protože jak do něho narvete pití a ten dotyčný je v šokovém stavu, zůstává to v tom žaludku a nevstřebává se to v tom žaludku a potom anesteziolog, případně, že bude potřeba operace, tak to z něho musí dostat před tou operací. Je to problém. Jasně, takže do něho jenom ty rty ovlažovat, nic do něho nečpat. Takže to je těch 5T. Transport znamená zabezpečím transport. Jasné? Napadá vás něco, co jsem tu neřekl, co byste se chtěli zeptat? Jak je to, když jsem tam sám? No, kdy ho opustit, tak ho opustit. Takže, kdy se rozhodnout jít pro pomoc? Takže, na tom záleží samozřejmě na těch okolnostech, jestli o mě někdo ví nebo neví.
Jestli se 100% jistý, jestli se nalezl večer, bouda je zamknutá, není tam ani noha, nikdo semka nepůjde, volání o pomoc mi tady absolutně nepomáhá, tak to člověka mohu opustit tehdy, jestliže je stabilizovaný. To znamená, že vám bude dýchat a bude mít zastavené krvácení. Tím pádem, když ho opouštím, bude mít polohu na boku, takzvaně tu stabilizovanou polohu. Podle nového je to Rautecova zatovací poloha. Je to vlastně uvedení člověka na bok, tak aby nehrozilo jeho svévolné převrácení a hlavu, aby měl zabezpečenou v záklonu a nehrozilo jeho případné vdechnutí zvratků, které by tam mohly být. Tady tam bude nějaký výškový rozdíl, ruka podložená pod tím obličejem, aby nevdechla ty zvratky. Jestliže tohle jsem udělal, je to zabezpečený, půjdu pro pomoc. Jestliže ovšem ten člověk nemůžu krvácí zastavit, je to jasný, ale oživoval jsem ho, teďka já už nemůžu oživovat, už jsem úplně hotový, jemu žádné příznaky života nejsou u něho, tak ho dáte také do té polohy na bok, zakloníte tu hlavu a jdete pro tu pomoc a teďka bude záležet na tom, jak se vaše svědomí s tím srovná, protože můžete ulít 100 metrů a zjistit, že vám do záchranáře naproti a těch 100 metrů, které byste tady vezli pár sekund, byli pro něho rozhodující, kdybyste těch 100 metrů skákali po něm, tak mohli zachránit. Je to pak o tom, že vaše svědomí se musí srovnat s tím, že jste ho opustili. Je to nejhorší varianta, která se vám ve skutečnosti může stát. Doporučuji, skákejte po něm, dělejte všechno do maxima, až uvidíte tu hranici s vaším životem, pak běžte pro pomoc, jestliže už je to takové fázi, že opravdu nikdo semka nepřišel, nikdo o vás neví, není ta šance. A člověk vydrží strašně moc, kdyby to byl můj kolega, já označím Martin 1, ho mám označený za vyznání, protože Martin tam má 3, tak jsem se musel očíslovat. Kdyby to byl Martin 1, tak on říká, jestliže člověk nemůže, tak ještě 6krát může. A to si pamatujte. No ano, kdyby to vlastně někdo věděl, takže tak za 5-6 hodin takhle zjistí, co se stalo. Samozřejmě, ale vy teďko jste jediný parťák toho dotyčního, který tam je, a i těch 6 hodin, pokud mu to krvácení zastavíte a budete mu držet ten záklon hlavy, tak si myslím, že bez problémů přečká. Jsou lidi, kteří byli v závale dny. Jestli posledujete trochu televizi, ty lidi byli v závalu prostě týden a přežili. Myslím si, že 6 hodin není nic tak hrozný. Zvláště, když máte s sebou nějaký tekutiny nebo něco takového. Ještě nějaké dotazy? Je to na vás, jestli se chcete něco zeptat. Dostanu teplu alespoň. Yes. Ten elasťák budete rozvíjet takto do dlaně, vezmete tu končetinu, kterou potřebujete zpevnit, samozřejmě ten oděv by tam nebyl, ten byste museli oddělat, to znamená, že by se stalo, že se bude jednat spíš o ten kotník nebo to koleno, že někdo blbě šlápne i z turistů, který tu máte a je potřeba jen ten kolení kloub nějak zpevňovat, tak stejným způsobem budete pokračovat, budete to dělat i na tom koleni, jak já to ukazuju tady, ta končetina bude mírně pokrčená, když to budete dělat, dáte si to takto šikmo, prvotně, přímo na oblast toho kloubu, uděláte jeden závit. Takhle, tomu to se říká zámek, ten do toho můžete zamknout, aby vám to neklouzalo. A teďka pojedete takzvaně rozbíhavý způsob znamená, že jdete jednou nahoru a pak dolů. Zase jdete nahoru a pak dolů. A takhle mu to zafixujete, jasné? Uzakončíte to náplastí, po případě jsou tam takové ty lepítka, tak těma lepítkama bude ještě návěř. Kdybyste to jenom vzali a udělali byste tu variantu, jak to většina lidí bohužel dělá. Jo. Jo, už končíme. To jsou zmrzlí, co? Ne, to je na mě. Tak to potom prožene pořádně. No ona takže většina jedna ta nemá svítilnu, takže to je takový docela pro ní náročný. Kdybyste to vzali a normálně to takhle zavázali, je to špatný, spadne i to. Teďka při plní kůzi, zvláště na koleně to spadne. Takže nebudeme zdržovat, ode mě to je všechno, co jsem nasliboval. Já nevím, jestli to je lepší pobytku nebo pozáhy. A já si myslím, že to je lepší takhle. Po nohách. Po nohách, jo? Tak jako myslím, že jsou takovou listy, protože mnoha mají lidi. Tak už chápu, proč tady není Lukáš, Lukin. Nevím, to by neprojel. Jo, můžeme překážet, já to musím dělat.